Takže čaute, tady Lord Leon a vítejte u mého 5. partu na hru Assassin's Creed 2. Tak jo. Minule jsme skončili tady uvnitř té budovy, jak nás chtěla asi dcera bouchnout. Ne, to bylo... Ne, my jsme skončili... Jo, bylo to správně. Ne. Tak, pletu si to. Minule jsme skončili na ulici, kde jsme měli jít sem dovnitř a tady... No, nebudu to spoilovat, ček. Vy to uvidíte, co se tu stane. Co tu najdeme, že ano. A pokud jste to viděli, tak asi nepřekvapení nebudete, ale tak co. Někteří, co to neviděli, tak to spoilovat přece nebudu. Ano, jsme už asasíni. Končaj s mečem. Tak, jen musím trošku posunout kameru. No, ale jsme asasíni. To trvalo, že? Zatím si dáme meč, protože vím, co mě teď bude čekat. Ještě před natáčením jsem si dokoupil léky před tohle misí, protože přesně to, co se stane, proto jsem si vybral meč. Tak, jedno kombo. Co mě štve, a štve to skoro každého je, že tu nemůže ty komba dělat pořád na nějakého toho vojáka. To můžete udělat jen jednou a pak musíte čekat, až někdo na vás zaútočí, abyste mu mohli udělat protiútok. Nebo prolomit obranu. A v Revelation to je už vyřešené, jsem slyšel, že tam už můžete normálně ty komba dělat a nemusíte čekat na to, než další voják zaútočí, abyste mohli prolomit nebo udělat prolomit obranu a nebo udělat protiútok. Takhle, kámo. Tak. No a jdeme. Já nejsem tvé dítě. Tak jo. Takže první mise máme hotová a stihli jsme to celkem rychle. Takže máme ještě dost času, takže bychom dneska speciálně mohli stihnout víc těch misí udělat, než obvykle, což je 1 a 2,5 mise. No, nevím. Já nechápu, za co po mně jdou vojáci, co jsem... vy nejste vojáci, trapáči, tak to vás zabiju. Pardon. Ještě, že to nejsou vojáci, ale obyčejní lidé. Nemůžu. Tak jak jsem říkal v minulém partu, tak už ke mně dorazil Assassin's Creed Brotherhood, kterého jsem si vlastnoručně koupil. A chtěl bych s něho udělat let's play, akurát bych chtěl někde ukončit ten Assassin's Creed 1, protože já vím, že
než bych dotočil tady celou tu dvojku, tak to by strašně dlouho trvalo, takže abych to u nějaké mise už ukončil, tu Assassin's Creed 2, a šli bychom už dál na ten Brotherhood. Co vy na to? Já si myslím, že je celkem dobrý. Když mě to celkem mrzí, protože Assassin's Creed 2 je přece jenom dobrá hra. Co musím uznat, že na to, že to je teprve druhý díl série Assassin's Creed, tak ta grafika je celkem dobrá, jako na tu dobu, bych řekl. No, ona už i ta jednička vypadala úžasně. Tak a tady uvidíte našeho prvního bose. No, bose se to nedá říct, kterou budeme muset pak zabít. Děkuji ti za radu, bezdějáku. A koníka jdu blbým směrem, čaute. Mějte se blbě. Au. Čaute. Teprve vzpomínka 1, no sekvence 1, to nevím přesně. Rebecca has marked their general location in the database with an eye icon, which is making it glow as well. Keep an eye out. Teď co? Toto bude asi poslední, no ten příští díl už bude poslední, tady na tuto hru. I když jsme celou hru určitě nedohráli a teprve toto je začátek, ale já prostě potřebuju natáčet i toho Brotherhooda. No prostě chce se mě ho hrozně natáčet a kdybych to takto dělal až do konce, tak by to zaprvé trvalo strašně dlouho a strašně dlouho bychom se dostali
k těm až 100krát lepším Assassinům ještě. Jako je třeba 4 nebo 3, kterou budu natáčet. A můžete se na ně vážně těšit, protože jsem slyšel, že 3 a 4 vážně nejlepší díly. Ještě Unity, ten je úplně nejlepší. A Roach, ten je taky úžasný. Roach se má napájet na 3 a 4, takže je škoda, že to nemůžu natáčet, protože kdybych to natáčel, tak bych se trošku víc dozvěděl o té, co se dělo ještě mezi 3 a 4. No, bylo by to takové zajímavé.